Takže nazdar, dneska z tomu dalšího videa, není tady Ferdy, ale to vám snad nevadí, já chci natočit se Sedu a jak si můžete všimnout, ano, hraju Minecraft, ano. A na mobile i na počítači jako natáčet, jako na počítači by to bylo podle lepší, ale nějak se mi nechce tam natáčet, protože Segra by se ke mně nepřipojila, což my tady hrajeme se Segrou. A chcete vidět určitě můj dům, všichni řvete, ať vám ukážu můj dům. Já vás takhle budu napínat, já vůbec to tady nechci rozsazovat, ale prostě napínání. Vy jste viděli jenom dveře, tak co, chcete se tam i podívat, jako jestli jo, tak liďo pejďo, a počkejte, tak počkat, hop, tady přeskočím, takže jdeme. Takže tady máme takhle Segra, tady má být postel, ještě jedna, ale tak trochu nemáme ještě vlny. Tak pokud tady máme jenom jednu truhlu a nějaký diamanty a takovýhle blbosti, tak tady máme něco krafťák, máte tam. Tak pak jdeme tady dolů, máme tady takhle obílí, který rovnou teď sklidím. Když jsem tady u toho, pardon, já jednou nechci skopal to obilí. Tak a tady dole takhle máme enchantovací místnost a to je tak všechno zatím, co jsem udělal. A určitě někde plánuju z toho dělat let's play se Segrou, takže tady máte nějaké věci, co mám. Jsem takovou, stopněte si video, protože teď jdeme za chvíli, protože 3, 2, 1, teď. A já se s váma loučím asi, to je všechno z mý prohlídky Minecraft domu a co to říct? To byla první epizoda. A bez Segry a příští epizodu už bude se Segrou a já jdu hledat ovce. A to už nebude v téhle epizodě ani ve druhé, prostě to jdu v singlu. Takže čau.